Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry Hearthstone. Říkal jsem si, že po tom, co nám skončilo Blackrock Mountain, bychom se mohli vrátit trochu k něčemu jinému z Hearthstone, třeba k nějakému buď to žebříčku, anebo k arénám, které teďka začínám trochu hrát. A taky bychom si mohli možná, jestli se k tomu dostanu, představit nějaké další takový základní nebo levný deky. Nikdo nemá tolik dustu a tolik zlata, aby si mohl dovolit hned ze začátku kupovat legend decky, tak bychom si mohli něco takového podívat. Ovšem teďka tady mám rozehranou arénu. Víte, že mám 4 výhry, zatím teda jsem měl štěstí, takže žádná prohra. Mám úplně nějakou podivnou křivku, bohužel teda ten výběr nebyl kdo ví jak slavný a ty karty tomu taky tak odpovídají. Chybí mi tam docela do zásadní věci, jako třeba ovečka pro mága, což je docela problém proti velkým potvorám. Takže to mám docela blbý. Taky jsem doufal, že budu mít víc secrets, protože jsem si vzal Mad Scientista, ale mám tady jenom jedno a to je Mirror Entity. Takže to je taky takové podivuhodné. No uvidíme, jak se nám bude dál dařit. Zatím to bylo docela OK, i když všechny mám takový pocity. Teď nevím, jestli všechny 4, nebo jenom tak 3. Jo, jedna hra byla docela rychlá a jinak ty 3 hry byly takový docela natěsno, přičemž 2 byly hodně fakt jako. To jsem měl docela štěstí na karty. A u jedný jsem top decknul Fireball, takže to bylo opravdu tak. No, uvidíme, jak se nám bude dařit tentokrát. Jdeme první. Jako máme tam na to karty nějaký, takže si nevezmeme Spectral Knighta ani Silverhand Knighta. Fairy Dragon si necháme. A nějakou Elevatron. Úplně ne, to úplně nevidím. A, škoda. Dobře, tak nic, tak budeme doufat, že nic nehraje. Super, a dáme Fairy Dragon. Máme Fairy Dragon, za 2 mana 3-2, nemůže na to zautočit kouzly ani Hero Power, což on ani samozřejmě nemůže. Deathlord, to je super. To je fakt bomba. A přesto se asi budeme dostávat to horko těžko. Teďka. Příští kolo. Teďka asi Eneotrona. Příští kolo máme co hrát, takže tam prostě hodíme toho Eneotrona. Teda tu Fairy Dragon a příští kolo asi Arcane Nullifier. Nemám žádný kouzlo, takže je trošku zbytečný hrát Violet Teacher, si myslím. Doufám, že nemá Silence na toho Deathlorda. Ne, ale vylečí ho, to je super. To je fakt bomba. Takže Arcane Nullifier a útočit nebudeme. Útočit nebudeme, protože bychom si zrušili Divine Shield. On má další. Ježíš, on má samý healy, to je bomba. To je dobrý začátek, no. To je opravdu skvělý začátek. Fireball? Já se potřebuju přes něj dostat. Nebo Mind Control Dech. Teď je ta. Ten Deathlord, on by nám mohl dát docela zajímavou potvoru, když ho zabijeme. Když budeme mít štěstí. Co máme za možnosti? Zahrát Mind Control Dech, což nám dá nějakou z těch potvor. Ale ani s jednou se prostě nezbavíme toho Deathlorda.
Potom bychom mohli zahrát teda Fireblast na to doktora, ovšem je možný, že ho sebereme, že Mind Control techem. Můžeme zahrát Stampeding Kodo, což zabije buď to tohodle, nebo tohodle. A vlastně nebo i tohodle, že jo? Jo, to je docela velká šance. Aha, tak těch her máme trošku víc. A nebo Fireball, čímž ho zabijeme určitě a zabijeme pak tohodle. Já nemám štěstí, takže musíme hrát na jistotu. Silverhand Knight. To je trošku nemilé, protože jsme přišli o jeho Battlecry. To je trošku nemilé, přišli jsme o jeho Battlecry. Každopádně budeme moc hrát Stampeding Kodo a zabijeme toho impa. Ty jeho impíci by mě docela boleli. A má druhýho. Sakra. Teď zase otázka. Stampeding Kodo nebo Mind Control Tech? Mind Control Tech je za 3. Teoreticky bychom se mohli zbavit toho impa a zahrát Mind Control Tech. Když zahrajeme Stampeding Kodo, tak může zabít to, nebo to. A pak máme 3-5. Když bude imp a tohle, tak to do toho pustí a když to je těžké. Děláme to takhle. Snad budeme mít štěstí. Trochu jo, ale nemůže hrát, což je blbé. To uděláme takhle. To vyvolá impa. A to je všechno. Minionů máme dost. Problém je, že jsme pozadu. Mortal Coil? Ne. Boom. Máme trošku štěstí. Tak aspoň, že tak. Máme trošku štěstí. Acidic Swampus. A tímhle se zbaví tohodle. Tímhle se zbaví tohodle. A teďka už můžeme začít hrát. Takže možnosti jsou následující. Wild Teacher plus Mirror Image, což nám dá Wild Teacher 3-5, jednoho Apprentice, 1-1 a dva Tonty, malý, slabý. Plus tady vytradujeme něco. A můžeme zahrát ještě Hero Power na toho impa. A budeme mít docela slušnou převahu na boardu. I když bude strašně náchyl na Hellfire. Nebo Stampeding Kodo, který vlastně nic neudělá, takže to je úplně zbytečný. A nebo Tont, který zemře v podstatě. Hele, uděláme to takhle, to jsem přesně si myslel, že bychom mohli takhle udělat. To je poměrně dobrá hra, zabijeme tohodle a zabijeme, ono to je úplně jedno. Budeme mít převahu na boardu. Samozřejmě problém, jestli má Hellfire, tak nás to bude trošku bolet. Hellfire nemá, má Chill Vintage, jo. A má tohle malýho gnom. Dát mu další fireball na Chill Vintage, jo. To se mi moc nechce. Můžeme zahrát Stampeding Kodo a zabít tím toho. Toho gnoma. Plus Hero Power, boom a boom. Aha. To by nemuselo být špatný, protože jinak je možnost zahrát maximálně tohle, zabít tím gnoma a pak dá další taunt, který ho by hnedka prošel. Musíme se zbavit toho Chill Vintage.
Tak jo, Stampeding Kodou. A... tím teda skoro přijdeme o Scarlet, teda o Wild Teacher. Problém je ale, že těch kouzel moc nemáme. No. Nějaký tam jsou, ale Mortal Kombat... Bane of Doom, OK. Wild Walker, dobře, přes toho se dostaneme. Přes toho se dostaneme. Mirror Entity, Mirror Entity. Mirror Entity si dáme, protože on dost možná vyvolá nějakou větší potvoru, už máme taky 8, respektive bude mít 9 many. Takže Mirror Entity se rozhodně hodí a Taunt se určitě taky hodí. Takže to uděláme takhle a na jeho na face nebo potvoru? A... potvoru. Tak, teďka zahraj něco takového většího třeba. Ne úplně, abych si s tím poradil, ale něco, aby stálo za to Mirror Entity. A... no, budíš. A tenhle by byl trošku lepší. Ale můžeme ho zabít... můžeme ho zabít pomocí fireballu. Fireball a Dragon's Breath? Teďka bych to chtěl Violent Teacher. Fireball a Dragon's Breath... zdá se to být trošku hodně. Nebo vytradovat. Ne. Jdeme na to. To nám dá jednu kartu. Já ji hrát nebudu, protože máme poměrně dost věcí na boardu a poměrně dost věcí by taky mohlo rychle umřít na ten Hellfire. Takže se mi nechce moc dávat dalšího miniona, který by byl opět náchylnej na Hellfire. A to by mi ho docela rychle zabilo. Grizzly, tak to budeme tradovat. A další Deathlord. Jungle Panther, není vůbec špatný. Dostaneme my se přes toho? Nedostaneme se přes něj. Tak na něj nebudeme útočit. A dáme si Otr Elementála. Nebo ne, zautočíme na něj pomocí s těma mečema. A dáme si ho Pantera, jestli se nechce hrát. Se ho ještě... on ho příští kolo vytraduje, to je jasný. Ještě to uděláme takhle. On ho příští kolo vytraduje. Takže přijdu o meče, budu mít jenom 2 miniony, dáme Pantera. A s naším Tontem hrát nebudeme. Ono vytraduje, přežije to, my ho pak dorazíme Fireblastem, pokud nemá nějaký healing na něj. Ale snad nemá, to už by bylo fakt moc, jako, aby měl zase nějaký další healing. Soulfire na meče, táhne kartu, jasně. Co pak máš? A dalšího Crushera. A má heal, a healuje sebe ale. Zajímavé. Kolik máme damage? 7. Uvidíme. Schválně záleží na tom, co nám to dá. To není moc dobrý.
Problém je, že když zahrajeme Spectral Knighta, tak nám ho zabije, pokud nezabijeme toho toho Crushera. Takže možnosti jsou u to obětovat dvě potvory. Jenže on musí tradeovat, no. Když zabijeme šamana, toho Farseera, tímhle, tak to nám zbyde. Co jenom zmrazit? 4, 8... Máme to takhle. On bude muset tradeovat něco. Zabije mi toho Spectral Knighta. Možná byla lepší hra... neříkej, že máš Hellfire, ne, Drain Life. Možná byla lepší hra... Au, zahrát... zmrazit toho Crushera. Ale je to úplně jedno, protože jsme vyhráli. Tak, pátá výhra. To je docela fajn. To zkusíme ještě jednou. Ještě to zkusíme jednou a uvidíme, kam se dostaneme s touhle arénou. Je škoda, že jsem to samozřejmě nenahrával už od začátku, to je mi jasný, ale vzhledem tomu, že s arénou v podstatě začínám. Předtím jsem hrál, myslím, že jenom dvě arény před touhle, takže to je moje třetí aréna nebo čtvrtá, tak nějak něco takového. A ty výsledky byly katastrofální, takže opravdu jsem nemínil z toho dělat nějaký videa, ale když jsem si teďka jsem se na to tak díval a vypadalo to, že to je docela fajn, tak jsem si říkal, že teda něco uděláme z toho. Nechat si Pantera? Ne. Sice to je tak, je to karta na třetí kolo, ale je to spíš dobrý ke konci ten Panther. Vzhledem tomu, že je neviditelný, nebo má to stealth, tak ho můžete vlastně zahrát a víceméně třeba taky doufat, že to přežije. Unstable Portal? Nebo Coin Neutron? Máme třetí kolo? Nemáme třetí kolo. Nemáme třetí kolo. Musíme počkat. Na dýku, tak to je fajn. Takže Eneotron. I když on popne shield tím... ...totou dýkou. Teď otázka. Unstable portal? Nebo Eneotron? To je fajn. I když backstep a díka a je po něm, no. Ale to je rozhodně taková docela dobrá karta na druhý kolo. 4-3. A ještě má Death Rattle, že mi vyvolá minina za dvě many. A tak Deadly Poison má. Jasně. Ale aspoň nám nějaký minion ještě zbyde na tom boardu. Cruel Taskmaster 2-2. Dobře. Sakryš. Tak nezbyde. Ale donutili jsme ho něco zahrát. Teď je ovšem fakt problém v tom, že my nemáme třetí kolo. No. To byl právě ten problém. On tam má furt ten poison. Možná bychom mohli zahrát Eneotrona, protože teď by díky tomu jako... Nemyslím si, že si ho bude chtít plejtvat na ten shield. Jo, zkusíme to. Zkusíme to, protože kdybychom zahráli Mecha Entity, tak ho zabije, což nám vezme to jediný secret, který máme, teda Mirror Entity. A na čtvrtém kole, co může zahrát velkýho Yetiho, jako nebylo by to...
špatná Mirror Entity, to rozhodně ne. Fairy Dragon, Mad Scientist. Jo, možná ho donutíme zabít. Možná ho donutíme zabít Mad Scientista a na pátý kolo dá nějakou větší potvoru. Udá větší potvoru, jestli má za 5 many. Za 5 many, co může být za 5 many? Sledge Belcher. To by se mi líbilo. Jo, dáme to takhle. Dáme to takhle. Buď to zabije Fairy Dragon, anebo Mad Scientista. Podle mě zabije Fairy Dragon. Nebude chtít riskovat Secret zabitím Mad Scientista. Ale nebo ho zabije až potom, co stáhne karty. To je taky samozřejmě možnost. A vypadá to, že to tak je. Máš ještě jedno? Ještě jeden Whirlwind, už blbnu z toho Variora. Fan of Knives, backstep do... Tak jo, tak jsem si to myslel dobře, Mad Scientist zůstane. A tím mi jde do face. Mind Control, tak to si necháme. Noumish Inventor, ten zemře a zemře asi hnedka i Azure Drake. Azure Drake? A nebo Stampeding Coro. Stampeding Coro by byl fajn, protože opak dorazí, protože já do něj vlítnu Mad Scientistem. Ale jestli ho zbytečně takhle obětovat, ono nezabije úplně, ono dorazí pak díkou asi, no. Ale udělá aspoň 3 damage. Ale zase jestli ho takhle zbytečně obětovat, to nevím, jestli se úplně vyplatí. A jediná pak možnost je hrát Noumish Inventora, který by ho pak nezabil. By ho musel ještě dorazit Fireblastem v příštím kole. A tohle by zemřelo úplně docela zbytečně. Takže to zahrajeme takhle. Tak, dá mi to Secret. A když bude teda chtít hrát nějakou potvoru za 6 many, za 6 many už jsou tam slušní bubáci, tak... Doufám, že nebude hrát víc malých, protože on je dost často problém, že občas dáváte miniony, který stojí přesně tolik, kolik máte many, ale pak jsou chvíle, kdy potřebujete dát víc minionů najednou na board, aby vám třeba nějaký přežil do příště, a nebo abyste vytvořili na protivníka tlak. No, tak to byl jeden z těch slabších, čekal jsem něco silnějšího. A je to přesně to, že on bude hrát dva miniony v podstatě. Teď zahraje ještě něco jiného za 3 many. Tak šup. Možná to je někdo na mobilu. Těžko říct. Přemýšlí. Dobře, tak to nám úplně nevyšlo. On by to chtělo, chtělo by to dvakrát mít dvě ty spell power. Asi bychom to nemohli zahrát. To nevadí. Budeme muset tradovat tak, že... Takže necháme, aby přežilo všechno. To znamená Spider Tank do tohohle prcka a Stampeding Coro do tohohle prcka. A pak Noumish Inventor, aby jsme měli nějaký draw a Fireblast do toho Spider Tanka, aby případně, když bude chtít tradovat, aby ho zabil. Jo, to zní dobře. Tak, druhý Fireball.
druhý Fireball. Takový mocný finisher. Je to potenciálně takhle to 12 damage s Azure Drakem, pokud by byl na boardu, tak je to asi 14 damage. Dobře, to vytraduje. Co se Spider Tankem uděláš? Nebo spíš co zahraješ? To taky vytraduje. OK. Škoda, že minulý kolo nezahrál ještě jednoho miniona. Ten Mind Control tech by byl skvělej. Ten by byl opravdu suprovej. A... teď bude asi čas zahrát... Jungle Panther. Fireblastem na něj. A takhle do obliče. Protože on bude chtít zabít to Nomish Inventora. A zbude mu tak jeden život, tý pandě. Takže ho bude moc příští kolo sejmout Fireblastem, pokud nebude mít samozřejmě nějaký heal nebo něco takového. No a když to neudělá, tak půjde face a hold já to tradenu s tím Inventorem. Plus samozřejmě ten Fireblast. Případně pokud teďka vyloží 3 miniony, no tak hold Mind Control tech, což vůbec není špatný. Nebo by mohl vyložit nějaký slabší miniony s dvou životama a já zahraju Azure Drake Arcane Explosion. A to není slabý minion. To není slabý minion. Třeba nějaký lepší... Jo, a taky jsem neměl vlastně, když jsem si dělal tuhle arénu, ty karty, ten deck, tak jsem neměl... Oh, combo bombo. Tak jsem neměl žádnou legendárku, což byl taky trošku problém. A gang up? Sakryš. Ouch, za 9. Oh, my máme lethal. Turu, alarm. 6 a 12 je kolik? 18. Well played. Hurá, 40 goldů za splněný questu, 3 výhry a 6. výhra v aréně. To s tím jsem vlastně vyrovnal svůj rekord zatím. Chabý, slabý rekord, 6 výher v aréně, ale tenhle deck vypadá, že docela jde. Ono taky máky trošku snaší do arény. Takže pokud začínáte s arénou, snažte se vybírat vždycky mága, když samozřejmě vám to dá tu volbu. Je tam mák, tak ho berte. Je to za něj o něco snaží. No, každopádně teďka to bude pro tohle video všechno z arény. Myslím, že brzo udělám další, dohrajeme to, nebo se to pokusíme nějak zase dostat někam dál. Uvidíme, jestli budou další výhry, 7., 8., 9., můžu taky prohrát teďka 3x v řadě za sebou a bude konec. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone z arény a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.